Vážení spoluobčané Třebíče, dovolte mi, abych vás pozvala k volbám do Senátu a požádala vás, abyste podpořili našeho kandidáta číslo 8, Marka Nevorala. Já myslím, že je to člověk, který celý svůj život dokazuje, že svoji práci prostě dělá dobře a dělá ji pro lidi. A jestli nechcete kandidáta do Senátu, kterého uvidíte naposledy před volbami a pak 5-6 let nic, tak bych vás chtěla poprosit, abyste volili právě jeho, protože si myslím, že je záruka toho, že tady s váma bude nejenom žít, ale také bude řešit vaše starosti. Marku, hodně štěstí. Já děkuji za ta krásná slova.